Jestli jste tady byli toho dnešního rána, jestli jste tady byli včera, tak já nemám nic nového, co bych vám řekl. S každým kázáním, které bratr Montoya kázal, tak se mi odškrtla jedna kategorie, kdy jsem si říkal, tak už jsme to slyšeli, už jsme o tom věděli a jsem velmi vděčný za bratra Montoya za to, jak káže, za to, co říká a v mnohem tenhle ten seminář bude tedy i s opakováním, připomenutím toho, co bratr kázal, ale doufám, že nám to bude i tak občerstvením a že z boží milosti si z toho něco vememe. Když my tady mluvíme o sboru, když mluvíme o těch našich místních sborech, o tom, jak nezničit místní sbor, o tom, jak nezničit to společenství, do kterého nás Pán Ježíš Kristus, Pán a Král církve dal, a potom si uvědomujeme, že mluvíme o církvi Kristově na té úrovni toho místního sboru. Ježíš Kristus je Pánem církve, jak je Králem církve, on je ten, který ji vykoupil, tak jak jsme mnohokrát slyšeli při této konferenci. On je ten, který je její hlavou, on je tím Pánem a Králem a on je ten, který nám říká všechno potřebné, co potřebujeme vědět o církvi, co potřebujeme vědět ohledně toho, jak máme žít v církvi, ohledně toho, jak církev funguje, ohledně toho, jak nezničit to naše místní společenství, které je součástí té celosvětové, té univerzální církve Kristovy. Je to on, který nám říká, jak církev má žít, jak má církev fungovat, jak se máme vypořádávat jedni s druhým, jak se máme vypořádávat s nejrůznějšími problémami, na co máme dát pozor, co máme dělat, co dělat nemáme. Jinými slovy je to jeho slovo, to autoritativní boží slovo, které je neomylné, které nám říká tyhle ty věci, tyhle ty zvěsti. Je to jeho slovo, které musí být tím naším výchozím bodem, že my nechceme jít do nějaké nejnovější publikace, nechceme jít za nějakým nejnovějším učitelem, nechceme jít do nějakého nejnovějšího trendu, nechceme se ptát pragmaticky, jak církev funguje v tomhletom světě, jak se daří těmhletěm lidem, co oni dělají a zakládat to naše učení na trendech, na pragmatismu, na pozorování toho, co funguje a co nefunguje, nebo co minimálně se nám zdá, co funguje a co nefunguje. Ale chceme jít za Pánem církve, chceme jít za Bohem, který je neomylný, za Bohem, který je autoritativní, za Bohem, ve kterém není žádné chyby, ve kterém není nic nedobrého. On je Pánem, on církev ustanovil, on ví, jak církev má fungovat a proto je to jeho slovo, ve kterém potřebujeme začít, je to jeho slovo, do kterého se budeme dívat toho dnešního rána. Autorita svatých písem je tedy také tím prvním a primárním a zásadním bodem v celé problematice toho, jak zničit nebo nezničit místní společenství, jak neničit svůj sbor. Proč? Proč je písmo tím zásadním výchozím bodem? Jednoduše proto, že je to boží slovo, které je tím zdrojem autority. Boží slovo není doporučením, boží slovo není nějakým nápadem, který my si můžeme přebrat, ale je autoritativním, finálním, konečným, neomylným božím slovem, nejenom v problematice našeho života, nejenom v problematice nás osobně, ale i v problematice celé církve. Je zdrojem autority pro život církve. Máme jednu knihu, tou knihou je svaté písmo Bible. A v písmu svatém nám Pán Bůh dává všechno, co potřebujeme vědět o církvi. O tom, jak funguje, o tom, jak v ní žít a o tom, jak ji budovat, o tom, jak ji neníčit. A pokud tedy snižujeme autoritu Božího slova, pokud si děláme z Božího slova trhací kalendář, jsou tam některé věci, které se mi líbí, jsou tam některé věci, které se mi nelíbí, něco bych potřeboval přizpůsobit, protože mi to není úplně milé. Pokud si děláme z Božího slova trhací kalendář, pokud ji nebereme autoritativně, tak jak nám Pán Bůh říká, že ji máme brát autoritativně. Pokud se stavíme nad písmo, bratr Montoya zmiňoval to, že v některých případech nedá ani tušku, ani jinou knihu na písmo, jenom kvůli tomu, že má k písmu velmi blízký vztah, rozumí tomu, že toto je Boží slovo, že to není pouze kus papíru z několika písmenky, ale že je to vzácné, dokonalé Boží slovo. A v momentě, kdy my snižujeme autoritu Božího slova, tak se stavíme na Boží slovo. Jsme to my, kdo jsme pány a králi. Jsme to my, kdo si vybíráme, co z Božího slova řekneme, co z Božího slova budeme učit. A není to Boží slovo. My se vždycky potřebujeme podřizovat Božímu slovu. Boží slovo je nad námi, my jsme pod jeho autoritou, nejsme nad ním.
Bůh promluvil, dal nám knihu, je to živé, autoritativní, neomylné Boží slovo a my v 21. století si můžeme být jisti, že když čteme Boží slovo, tak slyšíme od živého Boha. To znamená, jsme to my, kdo se musí měnit, jsme to my, kdo se podřizují. Nechceme být tím vedením, které si myslí, že ví lépe než samotný Kristus, co je pro církev důležité. To je trošičku arrogantní. A tak my toho dnešního rána začínáme s autoritou Božího slova. Já si dovolím zmínit, že pokud chceš zničit svůj sbor, pokud jsi tady dnešního rána, a já doufám, že tady nejsi dnešního rána proto, aby si zničil svůj sbor, ale jenom aby jsme měli trošičku kontrast. Pokud chceš zničit svůj sbor, pokud chodíš do nějakého společenství a usiluješ o to, chci zničit tohleto společenství, pokud jsi kazatelem, který touží potom zničit to společenství, které ti Pán Bůh svěřil, potom neber Bibli jako inspirované Boží slovo. Velmi jednoduché. Ber ji jako jakoukoliv jinou knihu, ber ji jako nějaký komiks, ber ji jako Shakespeara, Homera nebo kohokoliv jiného. Vyber si z ní, co se ti líbí, co se ti nelíbí, odlož na stranu, tvaruj ke svému obrazu a předávej lidem pouze změněné Boží slovo, které není autoritativní, které není neomylné, které není inspirované. Pokud chceš zničit svůj sbor, ta první věc, kterou potřebuješ udělat, je nebrat Boží slovo autoritativně. Ber ho jako příručku, ber ho jako směs povídek, jako knihu, za které si můžeš vybrat, co chceš. Pán Bůh dal církvi pouze jednu knihu, tou knihou je Bible, je toto svaté Boží slovo, skládá se ze 66 knih Starého a Nového zákona. Někdo k tomu některé knihy přidává, někteří možná některé knihy odebírají, ale těch knih je 66. Ne kvůli tomu, že se církev jednoho dne sešla a autoritativně rozhodla, které knihy tam budou patřit a které knihy tam patřit nebudou. A je škoda, že se církev nerozhodla, že tam bude patřit Evangelium Tomáše. Ne, 66 knih je tam ne kvůli tomu, že církev se rozhodla, 66 knih tam není kvůli tomu, že nějaký koncil se rozhodl, 66 knih je tam jednoduše kvůli tomu, že 66 knih bylo autoritativně dáno Bohem. Není to člověk, který se rozhodl, které přijme, není to člověk, který se rozhodl, které odendá. Je to Bůh, který inspirativně, který vdechnul 66 knih Starého a Nového zákona. Nebuďte zmateni, když vezmete někdy Bibli, ve které není 66 knih Starého a Nového zákona, Bůh nepřidal ke svému slovu. Jsou tam pouze knihy, o kterých se lidé myslí, že by tam měly být, ale nemají s Božím slovem nic společného. Mohou být dobré k historii, a mohou být dobré k nějakým dalším informacím, ale nejsou autoritativní, nejsou neomylné. Pán Bůh je dokonalý, Pán Bůh je svrchovaný, Pán Bůh je neomylný Bůh a tenhle ten dokonalý, svrchovaný, neomylný Bůh, který, ve kterém není žádné lži, ve kterém není žádné chyby, dává své církvi, hádejte co? Dává své církvi neomylné Boží slovo, které je autoritativní. Já si příště připravím nějaké jiné slovo, místo slova autoritativní, které dokážu vyslovit, a nebude to tak složité. Jestli máte nějaké jiné slovo, které bych mohl použít dnešního rána, bylo by to dobré. Ale je to jeho slovo, které je nám dáno. A skrze něj přijímáme všechno, co potřebujeme, nejenom k našemu růstu, ale i pro církev. A tak pokud chceš zničit svůj sbor, tak se přestaň řídit Biblií a neber ji jako autoritu, nečtí ji, nekázej ji, vybírej si věci, které se ti líbí, tvaruj je podle toho, jak se ti hodí a zajisté tvůj sbor nepřežije, zajisté tvé společenství bude chřadnout. Ale pro každého, kdo miluje Krista, pro každého, kdo miluje církev, pro každého, kdo jde za Pánem církve, Ježíšem Kristem, my se potřebujeme stavit pod autoritu Božího slova. Podřizujeme se jí. Bible není knihou, není doporučením, Bible je živým Božím slovem a je naší autoritou. A ty dva texty, které se používají pro tu autoritu, neomylnost Božího slova, jsou v 2. Timoteovi, 3. kapitole 16. verši, vy to zajisté znáte. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem. A Pán Bůh vdechl své slovo. A Boží slovo není o tom, že tam jsou nějaké myšlenky, které jsou Božími myšlenkami, ale
Bůh opravdu vdechnul každé slovo v těch původních jazycích, ať už je to hebrejština nebo řečtina, a my dnes po 2, 3, 4 tisících letech jsme díky Boží milosti schopni skrze ty původní jazyky se dopátrat tomu, co tam bylo na počátku. My když dneska čteme písmo, tak ho čteme v takovém stavu, v jakém bylo na počátku, když jdeme do těch původních jazyků. A tak 2. Timoteovi 3:16, veškeré písmo je vdechnuté Božím duchem, je vdechnuté samotným Bohem, proto je autoritativní, proto je naší autoritou, proto je to Božím slovem. 2. Petrova 1:21, to je ten druhý známý text, který je používán k obhajobě autority, neomylnosti písma. 2. Petrova 1:21, neboť proroctví nikdy nebylo proneseno z lidské vůle, nýbrž unášení Duchem svatým mluvili lidé poslání od Boha. To jsou ty dva základní texty, které máme v Novém zákoně. A tak v Písmu svatém máme všechno, co potřebujeme pro náš osobní život, máme tam všechno, co potřebujeme pro náš život v obecenství, pro život církve, a je to Boží slovo. Tak jak jsme četli, nebo tak jak jsme začali ten verš 2. Timoteově 3:16, které je užitečné k učení, které je užitečné k usvědčování, které je užitečné k napravování, které je užitečné k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl takový, jaký má být. Důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. A všimněte si, že je to veškeré písmo, je to Bible, je to těch 66 knih Starého a Nového zákona. Je to ta svatá kniha, svaté písmo, které máme, které působí tyto věci. Není to kniha, kterou napsal Kolařík, není to kniha, kterou napsal autor 20. století, není to autor nějakého 19. století, je to Boží slovo, které nás učí, které nás usvědčuje, které nás napravuje, které nás vychovává ve spravedlnosti. Všimni si také, že to nejsou tvé myšlenky, nejsou to tvé názory, není to tvá filozofie, není to tvůj názor nebo názor nějakého populárního autorita, je to slovo Boží. Je to vdechnuté slovo Boží, které je nám dáno k tomu, aby nás učilo, usvědčovalo a napravovalo. Vyučuje tam, kde je třeba vyučovat. Proč? Protože je autoritativní, protože je neomylné. Usvědčuje tam, kde je potřeba usvědčit. Proč? Protože je to Bohem vdechnuté slovo, které proniká na rozhraní ducha a duše. A nejen, že usvědčuje, ale také napravuje. Boží slovo nám nejenom, že říká ty věci, které děláme špatně, neukazuje pouze na náš hřích, ale také nám říká, jak se máme změnit, proto abychom žili k Boží slávě. Jak máme žít v našich společenstvích, abychom je neníčili. Boží slovo nám neříká pouze věci, které nemáme dělat, ale říká nám také o tom, jak je máme nahrazovat věcmi, které dělat máme. Byl tady včera bratr Wesley Robinson, který učil ohledně biblického poradenství a mluvil o tom biblickém principu, kdy my máme něco odložit a něco nového obléknout. To je to, co dělá Boží slovo. Boží slovo ti ukáže, co je ve tvém životě špatně, tohodle se zbav, tohle je potřeba oříznout, tohle je potřeba odhodit, tohle je potřeba ztratit, zapomenout, dát na stranu. A Boží slovo, to živé Boží slovo ti říká, co máš nahradit, co tam máš dát nového, co máš obléknout k tomu, aby jsi žil Bohu libě, k tomu, aby tvůj sbor byl zachován, k tomu, aby tvé společenství bylo tou zdravou církví. Mimochodem, kdybyste vzali ty tři charakteristiky, které zmínil bratr Montoya, ty tři účely církve, a chtěli jste vědět, jak zničit svůj sbor, tak běžte proti těm třem účelům té církve. Pokud chcete budovat svůj sbor, tak dodržte ty tři, usilujte o ty tři účely církve, o kterých mluvil bratr Montoya. Bratr Montoya mluvil o těch 10 znacích zdravé církve. Máte domácí úkol, vemte těch 10 znaků zdravé církve, přijďte s nimi do svého společenství a začněte je zkoumat se svými bratry kazateli, se svými staršími a v pokoře hledejte a zkoumejte, jaká je zdravá církev, a porovnávejte to své společenství a svůj osobní život s těmi věcmi, které jste slyšeli a které uslyšíte toho dnešního rána. A tak to nejsou tvé myšlenky a tvé názory, není to pragmatismus, není to nejpopulárnější nové učení. A je to Boží slovo, které nás učí, usvědčuje a napravuje. A tím vším nás vychovává ve spravedlnosti. Proč? Abychom jako církev, jednotlivci i společenství a těch jednotlivců byli takoví, jací máme být.
abychom byli vystrojeni ke každému dobrému skutku, abychom žili k Boží oslavě. Zdravá církev je k Boží oslavě. Církev, která dělá to, co má dělat, je k Boží oslavě. Církev, která dává prioritu na ty prioritní věci, žije k Boží oslavě. Církev, která se podřizuje Božímu slovu, je církev, která je k Boží oslavě. Církev, která rozpoznává Boží slovo jako autoritativní, neomylné a důvěřuje svědectví, které nám Bůh vydal, je zdravou církví, je církví, která poroste, je církví, která, nebo je společenstvím, které nebude zničeno. Je to také Boží slovo, které je ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. V kterém listu, v které knize Bible se mluví o tom, že slovo Boží je ostřejší než dvousečný meč? Židům kde? 4.12, paráda. Židům 4.12, neboť Boží slovo je živé, je činné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Proniká až do rozdělení duše a ducha, kloubů a morků a je schopné rozsoudit myšlenky a postoje srdce. A je to pouze v momentě, kdy opravdu berete vážně autoritu Božího slova, kdy i tenhle ten verš udělá to, co má udělat. Pokud nebereme Boží slovo vážně, jak můžeme kázat lidem Boží slovo, které bude pronikat do morku jejich kostí? Když je kazatel, který si vybírá z Božího slova, co se mu hodí, když je kazatel, který tvaruje Boží slovo ke svému obrazu, když je kazatel, který káže své myšlenky, jak bude slovo Boží pronikat do rozdělení ducha a duše? Jak bude slovo Boží usvědčovat? Jak bude slovo Boží pracovat v našich životech? Pokud my jsme to autoritované Boží slovo, pokud jsme to my, kdo si vybírá, co budeme dělat a co dělat nebudeme. A neřídíme se ve všem Božím slovem. Je to moc, kterou Boží slovo má. Je živé, je činné, je ostřejší. Nejsou to tvé myšlenky, nejsou to mé myšlenky. Je to Boží slovo. A to je, proč je Boží slovo, proč je autorita Božího slova zásadní pro církev. Já doufám, že vidíte tu důležitost a to, proč začínáme tou autoritou Božího slova. A není důležitá pouze pro církev, ale i pro tvůj osobní život. Usvědčuje nás z hříchu. To, co je hříchem, se ti, nebo pokud my nebereme tu autoritu Božího slova, tak to, co je hříchem, se nám nebude zdát jako hříchem, že? Protože my máme tendenci potlačovat pravdu. Máme tendenci se spírat pravdě a pokud Boží slovo není autoritativní, kdo řekne, co hříchem je a co hříchem není. Bez Božího slova nemáš, jak dojít k nápravě, jak být vychováván ve spravedlnosti, protože se budeš řídit pouze nejmodernějšími psychologickými trendy, budeš se řídit nejmodernějšími myšlenkami, ale ne, zajisté ne Božím slovem. Bez Božího neomylného autoritativního slova máš jen lidské báje. Máš jen lidské myšlení, nemáš ten dvousečný meč, který proniká na rozhraní duše a ducha. Nemáš živé a činné slovo Boží. A tak pokud nechceš zničit svůj sbor, pokud nechceš zničit své společenství, potom bojuj za autoritu Božího slova. Nenech se zmást některými proudy, které mluví o tom, že Boží slovo není neomylné, že není autoritativní a je všelijaké, že vlastně v dnešní době ani nevíme, co tam před 2000 lety psali, nevíme, kdo ho napsal, nevíme, kdo je tím autorem, Matouše nenapsal Matouš, Marka nenapsal Marek a ten kopíroval od něho a ten zas kopíroval od něj a nakonec vlastně všichni kopírovali skvé, které ani dneska nemáme. A apoštol Pavel, no možná něco napsal, ale zase to není tak horké. A nenechte se zmást, to je lidské myšlení, Boží slovo je autoritativní, Boží slovo je neomylné a my si tím můžeme být jistí i po 2000 letech. Jak vypadá to, když se podřizujeme autoritě Božího slova? My můžeme mít plná ústa a plné kazatelny toho, že Boží slovo je autoritativní, že? A co je ta aplikace? Jak to vypadá, když se já jako jednotlivec a my jako společenství podřizujeme Božímu slovu? Si myslím, že dobrý příklad by mohly být tři otázky. A ty tři otázky nám ukážou, jak jsme na tom, ale v jakékoliv situaci se můžeme ptát ty následující tři otázky. A ta první otázka, kterou se vždy chceme ptát, je, co je za problém, případně jak máme žít. Jako společenství chceme ptát, jak máme žít jako společenství. Co máme dělat, co dělat nemáme.
bratr nebo sestra zápasí s nějakým problémem v jejich životě, ty zápasíš s nějakým problémem ve svém životě, s nějakým hříchem, nebo s nějakou nesnází, s nějakou těžkostí. A chceme se ptát, co je za problém? Co je za problém? Jak máme žít? Co máme dělat? To je ta první otázka. A ta druhá otázka, kterou se vždycky chceme ptát, je, co o tom říká Boží slovo. Ne, co o tom říká nějaký filozof, ne, co o tom říká nějaký pragmatista, ne, co o tom říkají naše univerzity nebo naši politici, ale co o tom říká Boží slovo. Proč? Protože Boží slovo je autoritativní, protože Boží slovo je opravdu Božím slovem, Bůh je neomylný, Bůh je vševěroucí a my se chceme ubíhat k vševěroucímu, neomylnému Bohu, k tomu, aby nás vyučoval o tom, jak máme žít. To znamená, co je za problém, jak máme žít? A druhá otázka, zásadní otázka, co o tom říká Boží slovo. Velmi jednoduché, že? Se poháráte dneska večer se svojí manželkou, tak si položte otázku, co je za problém? A odpověď bude, pohnojil jsi to. Potom si polož otázku, co s tím máš udělat? Můžeš si najít v písmu, miluj svou ženu, tak jako Kristus miluje církev. A hned víš, co máš dělat. Čiň pokání. Hned víš, co máš dělat, ale potom přichází ta třetí zásadní otázka. A ta odpověď na tu otázku je ještě zásadnější než ta otázka sama. Víte, co je tou třetí otázkou? Co s tím budeš dělat? A to je, kde velmi jasně zjistíš, jestli ty sám ve svém životě žiješ pod autoritou Božího slova a jestli tvé společenství žije pod autoritou Božího slova, protože v momentě, kdy víš, co je za problém a v momentě, kdy víš, co říká Boží slovo a zeptáš se otázku, co s tím budeš dělat, nebo co s tím budu dělat, nebo co s tím jako společenství budeme dělat a víme, co říká Boží slovo, ale otočíme se o 180 stupňů a jdeme jiným směrem, potom je úplně jedno, že každou neděli kážeš o autoritě Božího slova, protože se mu nepodřizuješ. Máš tu znalost, víš, co Boží slovo říká, ale nejednáš podle toho, zajisté nevěříš autoritě Božího slova. Zajisté tvé společenství nevěří, možná i když káže, autoritě Božího slova, protože jasně víme, co nám Boží slovo říká a přesto jdeme a děláme si to, co chceme dělat. A bratr Montoya to zmínil, já mám ve svém životě stejné zkušenosti, ať už sám se sebou, jsem hříšný, vím, co Boží slovo říká, ale jsem zarputilý. A vím, že potřebuji jít a dát věci do pořádku s mojí manželkou a s mými dětmi a s mými rodiči a v nejrůznějších vztazích a v nejrůznějších situacích. Ale je tam ta pýcha. Je tam ta pýcha. Nechci se pokořit. Chci to nějak udělat, aby jsem se nemusel omluvit. Chci to nějak zaobalit, abych nestratil tu svoji pozici. Přece když já jako kazatel se omluvím ve svém sboru, to mě sníží. A vím, co Boží slovo říká a jdu jiným směrem a je úplně jedno, že mám plná ústa autority Božího slova. Je úplně jedno, že kážu o tom, že Boží slovo je neomylné a dokonalé a dobré a poslouží nám ke všemu. To znamená, co je za problém, jak máme žít, co o tom říká Boží slovo a ta zásadní otázka je, co s tím uděláš, jak na základě toho, co říká Boží slovo, budeš žít. My se dostáváme do druhého bodu, když mluvíme o tom, jak zničit, jak nezničit tvůj sbor, společenství věřících lidí, vykoupených krví Pána Ježíše Krista, tak já bych se rád podíval na tu otázku kázání evangelia, kázání Božího slova. Boží slovo je autoritativní, je neomylné, a to druhé je kázání evangelia, kázání Božího slova. A tak pokud chceš zničit svůj sbor, tak jednoduše nekaž Boží slovo. Nech kazatele, ať za kazatelnou přečtou jeden verš a potom vypráví 14 příběhů o svých dětech a o své práci, o svých koníčcích a 3 příběhy o jejich psech a o jejich kočkách a o tom, jak jeli na dovolenou a nech je, ať kážou knihu, kterou právě četli, nech je, ať kážou o filmu, který právě viděli a je to zaručený recept na zničení sboru. To znamená, pro všechny z vás, kdo tady dneska jste a chcete zničit ten svůj sbor, nenechte kazatele kázat Boží slovo, vy nekažte Boží slovo a už vůbec nekázejte evangelium. Nepřicházej s ním vhod či nevhod. Nekaž evangelium, ve kterém je moc ke spasení hříšníků. Církev roste skrze kázání pravdy, že? To Boží slovo nás vyživuje. Boží slovo nás usvědčuje, napravuje, přivádí nás k růstu. My rosteme skrze
tu stravu, která je v Božím slově. Boží slovo má mléko, Boží slovo má zeleninu, Boží slovo má stejky a maso a je tam všechno potřebné k našemu růstu, ať už se nacházíme kdekoliv v tom našem křesťanském životě. Církev roste skrze kázání pravdy. Pokud chceš svůj sbor zničit, potom ji nekaž tuto pravdu. Dej jí jinou náhražku, dej jí nějakou jinou stravu, dej jí jinou potravu. Ale církev roste také skrze kázání evangelia, že? A my znovuzrození rosteme skrze kázání Božího slova, ale církev roste početně skrze kázání evangelia. Musí to být to pravé biblické evangelium, které je kázáno. Duch svatý usvědčuje lidi, když slyší tu pravdu, která je pravdou Božího slova. Usvědčuje z hříchu a ukazuje jim, že jedinou záchranou je Pán Ježíš Kristus. Ta zástupná oběť Ježíše Krista. Pokud tedy chceš zničit svůj sbor, potom nehlásej evangelium. Nehlásej evangelium, nebo přijď s evangelium, které je zaobalené, které není stoprocentní, kterému něco chybí. Možná mluv o Ježíši, možná mluv o jeho lásce, ale už nemluv o tom jeho hněvu, nemluv o jeho spravedlnosti. Možná nenazývej věci hříchem, ale radši je nazývej nějakou chybou. Nemluv o tom, že lidi potřebují činit pokání, ale mluv o tom, že jsi udělal nějakou chybu a že vlastně za to ani nemůžeš, protože tví rodiče na tebe byli zlí a vlastně to není ani o tobě. Vyrůstal jsi ve špatné společnosti, měl jsi špatné rodiče, není to tvoje vina, nepotřebuješ se změnit. A Pán Bůh miluje hříšníky, Pán Bůh miluje každého člověka a Pán Bůh zajisté miluje i tebe. Přijmi ho, on ti dá dobrý život. Přijmi ho, on ti dá všechno, co potřebuješ. Přijmi ho, on ti dá dobré manželství. A na konci života umřeš, možná v dobrém manželství, na konci života možná umřeš s penězi, ale půjdeš do pekla, protože jsi nepřijmul Pána Ježíše Krista jako Pána a Spasitele, který je tou jedinou zástupnou obětí, skrze kterou jsme usmířeni se svatým Bohem a není jinou šancí, jak my jako hříšníci můžeme být usmířeni se svatým Bohem, než skrze zástupnou oběť našeho drahého Pána a Spasitele, Pána Ježíše Krista. A tak my máme Bohem vdechnuté a neomylné slovo a toto slovo musíme kázat, musíme ho hlásat, musíme ho vyučovat a sdílet. Proč? Kvůli těm věcem, které už jsme zmínili, kvůli tomu, co Boží slovo dělá, ale také kvůli tomu, co nám říká Boží slovo na jiných místech. Kvůli tomu, že přijde zvláštní doba. A ona nepřijde, ona už přišla. My nemusíme čekat na to, že přijde, my už v ní žijeme. A v mnohém už ta zvláštní doba je i v našich společenstvích. Přijde zvláštní doba, kdy si budou lidé vybírat učitele, kteří jim budou říkat to, co chtějí slyšet. Jste o tom někdy slyšeli? Jste to někdy zažili? Že lidé si vybírají učitele, kteří jim řeknou to, co budou chtít slyšet. A budou odmítat a potlačovat tu autoritativní pravdu Božího slova. A budou hledat učitele, kteří budou lechtat jejich uči, kteří jim budou říkat to, co chtějí slyšet. 2. Timoteovi 4.3. Neboť přijde doba, 2. Timoteovi 4.3. Neboť přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení, nýbrž si podle vlastních žádostí, podle vlastních choutek, budou shromažďovat učitele, aby jim říkali, co je jim příjemné. Odvrátí svůj sluch od pravdy a obrátí se k bájím. 2. Timoteovi 4.3. Přijde zvláštní doba a bratři a sestry, ta doba již je tu, kdy mnoho lidí odmítá tu zdravou doktrínu, odmítá to zdravé učení a plnými hrstmi, plnýma ušima, plným otevřeným srdcem hledá a přijímá učení lidí, kteří jim řeknou přesně to, co chtějí slyšet. Je v pořádku žít v homosexuálním vztahu. Je v pořádku mít partnera a mít intimní vztah před svatbou. Je v pořádku, aby si žil tak či onak. Boží slovo, když mluví o těchto věcech, to byla jiná kultura, to byla jiná doba. Je v pořádku, když ty věříš jinak, je v pořádku, když následuješ buddhismus, je v pořádku, když následuješ islám, je v pořádku, když následuješ New Age. Je mnoho cest, které tam vedou, hlavně když věříš upřímně. Žij, jak chceš. Dělej si, co chceš. To je to, co se prodává, to je to, co lidé rádi slyší. A pokud chceš mít plný sbor,
potom možná potřebuješ změnit tu zprávu. Pokud kážeš zdravou doktrínu a chceš mít plný sbor, možná by si měl kázat takovéhle pervertované, zvrácené evangelium a učení. Lidé si najdou učitele, kteří jim budou říkat, že písmo není boží autoritativní slovo. Bratře a sestro, já ti chci říct, chci tě pozbudit v tom, abys si nemyslel pouze na lidi, kteří jsou u tebe ve sboru, ale mysli na sebe. Přemýšlej o sobě, kde ty sám hledáš učení a učitele, který bude šimrat tvoje uši. Přemýšlej o tom, kdy se odvracíš od té autority božího slova a hledáš nějakou zlatou střední cestu. Kdy chceš jít po jiné cestě, než po té cestě, která je radikální a o které mluví boží slovo. Protože velmi jednoduše, my můžeme přemýšlet pouze o těch lidech, kteří jsou kolem nás, ale my všichni, včetně kazatelů a starších, jsme hříšníci. A naše srdce produkují jednu modlu za druhou a my máme tendenci jít za těmi našimi modlami. A máme tendenci poslouchat to, co se nám dobře poslouchá. A my potřebujeme začít v první řadě každý sám u sebe. Budou si brát učitele, kteří jim budou říkat, co je jim příjemné. Není spravedlivý soudce, není odsouzení. Je to člověkostředné učení, je to člověkostředné evangelium, namísto toho, aby to bylo evangelium a učení, které vyvyšuje svrchovaného Boha, které oslavuje Boha. Kdy je potřeba hlásat slovo Boží? A ta odpověď je velmi jednoduchá. 2. Timoteovi 4.1, jenom o dva verše před tím veršem, ve kterém jsme teď byli. Kdy je potřeba hlásat Boží slovo? Kdy máme přicházet s kázáním Božího slova? Ta odpověď je jednoznačná. Zapřísahám tě před Bohem a Kristem Ježíšem, který bude soudit živé i mrtvé. A vy byste ten verš měli znát naspaměť, pokud už jste tady byli ty poslední dva dny, protože jsme ho slyšeli mnohokrát. A při jeho zjevení a jeho králování hlásej slovo. Přicházej s ním kdy? Vhod či nevhod. Usvědčuj, domlouvej, napomínej se vší trpělivostí a se vším vyučováním. A bratři a sestry, když slovo Boží říká vhod či nevhod, tak to znamená vždycky. Ať už se cítíš na to, že by si měl hlásat a kázat a sdílet, nebo ať už se necítíš. Jednoduše není žádná výmluva. Není čas, kdy nemáš kázat. Každá doba, každá příležitost je dobrá a je vhodná. Ať už tě lidé milujou, nebo tě odmítají, ať už ti tleskají, nebo když na tebe pískají a vyhánějí tě. Máme kázat slovo Boží, slovo evangelia, vhod či nevhod. Ať už se jim to líbí, nebo nelíbí. Usvědčuj, domlouvej, napomínej se vší trpělivostí. Proč je potřeba hlásat evangelium? Pokud nechceš zničit svůj sbor, proč je potřeba hlásat evangelium? Proč je potřeba usvědčovat, domlouvat a napomínat? Proč? Mimo jiné i proto, protože přijdou tací, kteří budou hlásat jiné evangelium. A ne, že přijdou, oni už přišli, ne, že budou v našich společenstvích, oni už tam možná až jsou. A je potřeba být opravdu obezřetný. Přijdou tací, kteří budou hlásat jiné evangelium. To je, proč my potřebujeme kázat to pravé evangelium. To je, proč my potřebujeme kázat tu zdravou doktrínu, aby lidé věděli, co je zdravé učení, a když přijde nějaké falešné učení, aby ho dokázali velmi rychle rozeznat. To je, proč my potřebujeme jít do hloubky, protože v momentě, kdy se bavíme o tom, že Ježíš Kristus je naším spasitelem, tak já vám garantuji, že minimálně v Kuřimi se shodnete s jakýmkoliv jehovistou, který vás potká na ulici. My věříme v Bibli. My taky. My věříme v Krista. My taky. My věříme, že Ježíš nás zachránil. My taky. To je krásné, že uctíváte. To je krásné, že jste věřící. My potřebujeme učit doktrínu, my potřebujeme učit to zdravé učení, my potřebujeme mít víc a víc do hloubky, a čím víc jdeme do hloubky, čím víc mluvíme na ulici se svědkem Jehovovým nebo s mormonem nebo s římským katolíkem, čím víc jdeme do doktríny, čím víc jdeme do hloubky, tím víc vidíme, jak enormní je ten rozdíl toho evangelia, které je naprosto jiné evangelie. My možná máme stejná slova, Ježíš, Ježíš, Bible, Bible, ale to, co udělal Ježíš na této straně, je naprosto jiné, než to, co udělal Ježíš zde. A to, jak můžeš být spasen a usmířen se svatým Bohem na této straně, je diametrálně odlišné od této strany. My nechceme být povrchními křesťany, kteří znají pouze povrchní slovo. My potřebujeme kázat a hlásat a znát Boží slovo, Boží evangelium, protože přijde doba, kdy budou falešní učitelé. 2. Korinským 11.4. Neboť když někdo přichází a hlásá jiného Ježíše,
Vidíte to? Někdo může hlásat Ježíše a ten Ježíš je jiným Ježíšem. To, že má stejné jméno, neznamená, že je tou stejnou osobou. To, že Ježíš, který je bratrem Satana, Ježíš, který je prvním stvořeným, je naprosto jiný Ježíš než Ježíš z Bible, který je druhou osobou Boží Trojice, skrze kterého bylo stvořeno všechno a pro koho bylo stvořeno všechno. 2. Korinským 11.4. Neboť když někdo přichází a hlásá jiného Ježíše, než jsme hlásali my, Boží slovo, apoštole, apoštolská tradice, míněno Božího slova, nebo když přijímáte jiného ducha, nebo jiné evangelium, než jste přijali, klidně to snášíte. Bratři a sestry, to je Korint před 2000 lety. To je Korint před 2000 lety. Snášíte jiného Krista, snášíte jiné evangelium. Přijali jste něco úplně jiného, slyšíte falešné evangelium a klidně to snášíte. Ani vás to nezvedne ze židle. Galackým 1.6. Apoštol Pavel píše zboru v Galácii. Galackým 1.6. Divím se, že od toho, který vás povolal Kristovou milostí, dávajte dobrý pozor, tak rychle. Tak rychle se odvracíte k jinému evangeliu. Není jiné evangelium, ale jsou někteří, kteří vás uvádějí ve zmatek a chtějí Kristovo evangelium překroutit. A teďkon to varování. Ale i kdybychom vám my, nebo sám anděl z nebe zvěstoval v evangeliu něco jiného, než to, co jsme vám zvěstovali, budiš proklet. Jak jsme řekli dříve, i nyní říkáme znovu, jestliže vám někdo zvěstuje jako evangelium něco mimo to, co jste přijali, budiš proklet. Bratři a sestry, vy potřebujete znát Boží slovo. Vy potřebujete vědět, o čem je Boží slovo, vy potřebujete znát zdravé učení Božího slova, potřebujete znát evangelium Ježíše Krista. Proč? Protože přijdou a jsou a budou falešní učitelé, kteří budou přicházet s jiným Kristem a s jiným učením a s jiným evangeliem. A ne pouze na ulici, když se potkáte se svědkem Jehovovým, ne pouze, když půjdete do římskokatolického kostela, ale budou ve vašem sboru. To je před čím Boží slovo varuje. Je pouze jedno evangelium a pokud nechceš zničit svůj sbor, potom ho musíš hlásat, vyučovat. To je, jak roste církev, skrze hříšníky, kteří činí pokání a vkládají svou víru v Ježíše Krista na základě toho, že slyšeli evangelium. To je, jak roste církev, že ti hříšníci, kteří už jsou spaseni, jsou syceni Božím slovem a dorůstají do podoby Pána Ježíše Krista. Tak pokud nechceš zničit svůj sbor, tak se nesnaž přebalit, předělat nebo přikrášlit evangelium. To je to, co se děje v dnešní době. V dnešní době bereme evangelium a vyprazňujeme ho, vyprazňujeme jeho moc, přebalujeme ho, tvarujeme ho a dáváme na něj hezký obal, aby jsme to evangelium mohli dobře prodat, protože v dnešní době se evangelium Ježíše Krista neprodává dobře. V dnešní době na něj lidé moc dobře nereagují. Když přijdeš za někým a řekneš mu, ty jsi hříšník, ty jsi porušil Boží zákon a Bůh, který je spravedlivý a který je svatý, tě bude soudit a ty jsi už odsouzen a pouze čekáš na to, než bude vynešen ten rozsudek. A tvá jediná šance nejsou tvé dobré skutky. Tvá jediná šance není v tom, že jsi hodný na svou manželku. Tvá jediná šance je se pokořit a pokleknout a podnout k nohám svrchovanému Bohu, Pánu a králi Ježíši Kristu. Tak ti lidé nebudou pravděpodobně tleskat. A lidé, kteří nebudou zasaženi a proměněni Duchem Božím, lidé, kteří mají tu tělesnou mysl, nebudou chtít přijmout věci, které jsou duchovní. A nepřijmou tohleto evangelium. A spousta křesťanů v dnešní době se snaží zabalit evangelium, dát mu jinou formu, dát mu jinou podobu a s tím mění samotné evangelium. A apoštol Pavel ve svatých písmech říká, že tím vyprazňují evangelium jeho moci. Protože ta moc je v kříži. Už vás někdy napadlo, jak můžete vzít tu nejkontroverznější zprávu, kterou tento svět slyšel, o tom, že Boží syn přišel na tuhle zem, Mesiáš, Spasitel, Král, druhá osoba Boží Trojice, majestátní Bůh přišel na tuhle zem a byl v opovržení svým vlastním lidem, bylo na něj pliváno, byl zbičován a byl ukřižován a byl dán do hrobu. A tohle je Spasitel, který nás zachrání? Tohle je Král, kterého máme následovat?
Zapřít sám sebe, vzít svůj kříž a jít za ním? Jak chcete vzít tuhle tu kontroverzní zprávu, že tahleta, odpusťte mi, tahleta ubohá osoba, protože ve zraku lidí je to ta ubohá osoba, která visí na tom kříži. Jak tahleta ubohá osoba může mě zachránit? Proč já bych ho měl následovat? Proč já bych měl jít za ním? Jak chcete vzít tuhle tu kontroverzní zprávu a nabídnout jí lidem? Pustíme jim nějaký hezký film, uděláme jim hezkou večeři a lidi to přijmou nějakým lepším způsobem? 1 Korintským 1.17, neboť Kristus mě neposlal křtít, ale hlásat evangelium. Dávejte pozor, hlásat evangelium, ne moudrostí slov. Ne moudrostí slov, aby Kristův kříž nebyl vyprázdněn. V momentě, kdy se snažíš být chytřejší než samotné evangelium, Pavel říká v 1 Korintským 1.17, vyprázdňuješ kříž jeho moci. Pokud kážeš moudrostí slov, na co dnes lidi budou reagovat, na co dnes lidi uslyší a co jim můžu nabídnout, aby přišli a aby přijmuli to evangelium, tak si blázen, protože vyprazňuješ kříž Ježíše Krista, předěláváš evangelium a s tím, že mu dáváš nový obal, totálně a naprosto měníš samotné evangelium. 1 Korintským 1.21. Neboť když svět v boží moudrosti nepoznal skrze svou moudrost Boha, v jejich moudrosti nepoznali Boha. To znamená, tvoje moudrost a tvé moudré evangelium to nespraví, protože svět ve své moudrosti nepoznal Boha. Zalíbilo se Bohu skrze bláznoství této zvěsti zachránit ty, kdo věří. Nebuď moudřejší než Bůh. Bohu se zalíbilo bláznostvím této zvěsti zachránit ty, kteří věří. A dávejte velmi dobrý pozor na to, co je napsáno v 1. Korintským v těch následujících verších, protože to je klíč, to je jedinečné povzbuzení. Dávejte pozor. 22. Neboť Židé žádají znamení a Řekové hledají moudrost. My však hlásáme Krista ukřižovaného. Jinými slovy, my jim nedáváme znamení. Jinými slovy, my jim nedáváme tu moudrost, kterou hlásají, my kážeme tu bláznivou zvěst kříže, protože to je způsob, kterým se Bůh rozhodl zachránit ty, kteří věří. A ten další verš, nebo ta druhá část toho verše je naprosto dechberoucí. Ta bláznivá zvěst Krista ukřižovaného, dávejte dobrý pozor, je Židům pohoršením, pohanům bláznostvím, ale těm, kteří jsou povoláni Židům i Řekům, Krista, boží moc a moudrost. Víte, co to znamená? Že když se snažíš přebalit evangelium proto, aby ho lidé lépe přijali, tak se to nikdy nestane. Ty se nemusíš snažit prodat evangelium, protože boží slovo ti garantuje, že lidé ho nepřijmou. Některým bude pohoršením, zatímco jiným bude bláznostvím. Když kážeš čisté biblické evangelium, ta jediná možná reakce, kterou můžeš očekávat, je, že lidem bude bláznostvím a bude jim pohoršením. To je ten základ. A ty nemůžeš ze své síly udělat vůbec nic proto, aby si tu lidskou reakci změnil. Co je tím klíčem? Co je tím klíčem pro to, aby lidé přijali evangelium? Co je tou mocí, skrze kterou lidé přijmou a budou reagovat na evangelium? Ne moudrost tvých slov, ale co? Těm, kteří jsou povoláni. Těm, které Pán Bůh předem určil. Těm, které Pán Bůh předem, které předem vyvolil, které předem povolal. Těm, když je kázáno evangelium, tak je jejich srdce proměněno, změněno, zregenerováno Duchem Božím a oni jsou schopni z Boží milosti, na základě Boží milosti reagovat na tu zprávu. A bratři a sestry, to mě dává jedinečné uklidnění a dává mi to jedinečnou svobodu, protože vím, že nemusím Boží slovo přikrášlovat, nemusím evangelium lépe prodat, protože jim stejně bude bláznostvím. Ale těm, které Pán Bůh připravil, těm, které Pán Bůh povolal, ty, které Pán Bůh předurčil, když je zase to, tak Pán Bůh dá zrůst. Není to úžasné, nejste za to vděční, že nemusíme přicházet s novými programy a všemožnými nesmysly k tomu, jak udělat evangelium atraktivnější, že máme tu zprávu a máme jistotu, že ty, které Pán Bůh povolal, takže ty zachrání. A to je proč
lidé, kteří mají tuto teologii, lidé, kteří jdou tímhletím směrem, nazývají se kalvinisté, proč byli těmi prvotními misionáři, proč byli schopni si zbalit svých pět čvestek a jít do Indie, jít do Číny a jít na tyhle místa a hlásat evangelium, protože věděli, že i na tomhle místě, i v tomhletom městě Bůh má některé, které si povolal. Kdo to byl? Apoštol Pavel v Korintu, nebo bylo to v Korintu, bratře? Když chtěl odejít, když to chtěl zabalit, tak Pán Bůh mu zjevil, zůstaň, vytrvaj, protože i v tomhletom městě mám lidi, kteří mi patří. A my jdeme úplně jiným směrem. Tak budeme na obě trošičku později. Budeme mít bratrskou lásku, aby ostatní se mohli najíst trochu dříve. Já samozřejmě nemám tu autoritu, kterou má bratr Monto, já bych vám řekl, budem tady do večeře. Ale kázat evangelium, kázání Božího slova. Ta další věc, každý pořádný křesťan, který touží potom zničit svůj sbor, dobře ví, že je důležité nezkoumat učení. Dobře ví, že je důležité nerozlišovat, dobře ví, že je dobré všechno nabírat, všechno, co na sobě má napsáno, křesťanská literatura, křesťanský autor, tak je dobré to hltat plnými roušky. Každý dobrý křesťan, který chce zničit svůj sbor, který chce zničit sám sebe, nerozlišuje, neskoumá, všechno bere, všechno hltá a všechno bere jako autoritativní Boží slovo. Druhá Petrova 2.1. V lidu se však také objevovali falešní proroci, jako i mezi vámi budou lživí učitelé, kteří budou tajně zavádět zhoubná kacířství. A panovníka, který je vykoupil, budou zapírat. 2. Petrova 2.1. Tím na sebe uvedou rychlou záhubu a mnozí budou následovat jejich bezuznost a cesta pravdy bude kvůli nim v opovržení. Falešní proroci, jako i mezi vámi budou lživí učitelé, tajně zavádět zhoubná kacířství a mnozí budou následovat jejich bezuznosti. To je doba, ve které žijeme. Pán Ježíš říká v Matoušovi, 7. kapitole 15. verši, Matouš 7.15, mějte se na pozoru před falešnými proroky, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. Bratři a sestry, vy si potřebujete uvědomit, že v tomhletom světě je jiné evangelium a hlásá se jiný Ježíš na některých místech a v některých zborech a potřebujete vědět, že jsou rádoby kazatelé a jsou rádoby služebníci Pána Ježíše Krista a jsou rádoby křesťanští autoři a jsou rádoby křesťanští řečníci a jsou rádoby křesťanské konference, které nemají s Kristem vůbec nic společného. To je, proč potřebujete znát doktrínu, proč potřebujete mít zdravé učení. Proč potřebujete být cíceni Božím slovem? Protože přijdou mnozí, kteří budou balamutit, kteří budou obelhávat, kteří budou tajně zavádět zhoubná kacířství. Zhoubná kacířství. Ne trošku jinou nauku o tom, jestli se máme v neděli sejít v 9 nebo v 9.30 nebo v 10, ale zhoubná kacířství. A mnozí je budou následovat. Přicházejí v rouchu ovčím. Hádej co? Falešný učitel, který možná je ve tvém sboru, nebo který možná přijde do tvého sboru, tam nepřijde s tričkem, na kterém bude napsáno, jsem falešný učitel, přišel jsem, abych trhal a žral a rozerval to stádo. Pozor na mě! Zavádějí je tajně, přichází v jakém rouchu? Přichází v ouchu rovčím. Rouchu beránčím. Tak, aby to bylo správně biblicky. Aby jsem se nemusel veřejně označit za heretika. Ale to je, jak přicházejí. Přicházejí tajně. A to je, proč my potřebujeme být tací, jako byli Židé v Beroji. Že vy určitě znáte ten verš, Skutky 17. kapitola, 11. verš. Skutky 17.11. Tamnější Židé byli ušlechtilejší než ti v Tesalonice. Přijali slovo se vší dychtivostí, a teď to důležité, denně pečlivě zkoumali písma, zdali je tomu tak. A my u nás ve sboru neustále říkáme, bratři a sestry, je úplně jedno, kdo vám tady káže. Jedno, jestli jsem to já, nebo jestli je to ten druhý bratr starší, nebo jakýkoliv host, kterému my svěříme tu autoritu, která je přikázání Božího slova. Samozřejmě, žijte v podřízenosti. Pokud se vám něco nezdá, přijďte s pokorou.
nepřicházejte v píšale, ale pokorně přijďte a pokorně se ptejte, bratře, ty jsi kázal dneska něco a nerozumí tomu, kde jsi to v písmu vzal. A očekávejte, že vás milují, očekávejte, že možná studovali písmo víc než vy a že možná vy jste ty, kteří se potřebují učit, ale nebojte se v pokoře a s láskou přijít a zeptat se, bratře, odkud to bylo? Na základě čeho to bylo? Buďte jako berouští, zkoumejte, cokoliv slyšíte, ať už je to u vás ve sboru, ať už je to z internetu, ať je to z televize, ať je to z rádia, ať je to v knihách. Přijímejte slovo Boží, ale zkoumejte, zdali je tomu opravdu tak. Jak? Tak, jak je napsáno v písmu. Další věc, kterou se dostáváme k těm osobním věcem, když přijde na to, jak zničit, jak nezničit naše společenství, na ten život v tom společenství. Pokud chceš zničit svůj sbor, potom je nezbytně nutné, je naprosto klíčové, abys nesmýšlel jako Kristus, abys neměl stejné myšlení, které měl Kristus, abys ve všem soupeřil s ostatními a ze všeho nejvíc, abys byl řádně pyšný. Jestli chceš zničit svoje společenství, opravdu usiluj o pýchu. Usiluj o to, aby to všechno bylo o tobě, aby všechno bylo pro tebe, aby si nikdy nedával ostatní za přednější než sama sebe. Jinými slovy, pokud chceš zničit svůj sbor, všechno musí být o tobě. A jakmile to o tobě není, tak je to špatné. Boží slovo nám totiž říká naprostý opak. Proto pokud chceš zničit svůj sbor, proto běž proti Božímu slovu, ale jestli ho nechceš zničit, tak následuj Boží slovo a Boží slovo nás vede k budování církve, k budování místního společenství způsobem, který je zaznamenán v listu Filipským v 2. kapitole. Filipským 2, 1 až 8. Je-li tedy nějaké pozbuzení v Kristu, je-li nějaké potěšení lásky, je-li nějaké společenství ducha, je-li nějaký soucit a slitování, naplňte mou radost a smýšlejte stejně jako kdo, jako Kristus, o kterém budu za chvilku mluvit. Mějte stejnou lásku, jako kdo, jako Kristus. Buďte jedné duše, jednoho smýšlení. Nic nedělejte ze soupeření, ani z ješitnosti. Nýbrž v pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Nevěnujte pozornost každý jen vlastním zájmům. Nýbrž každý i zájmům těch druhých. Mějte tedy v sobě to smýšlení. A kdo je nám příkladem? Ježíš Kristus, které bylo v Kristu Ježíši, ačkoliv byl ve způsobu božím, nelpěl na tom, že je roven Bohu, nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob otroka a stal se podobným lidem. A když se ukázal v podobě člověka, ponížil se, stal se poslušným až k smrti, a to smrti na kříži. Bratři a sestry, jestli nechcete zničit svůj sbor, potřebujete mít stejné smýšlení, jako je v Ježíši Kristu. A pokud jste nezaznamenali tenhle ten bod, já si ho dovolím zopakovat. Bratři a sestry, pokud nechcete zničit svůj sbor, potřebujete mít stejné smýšlení, jako je v Ježíši Kristu. Potřebujete mít stejné smýšlení, jako je v Ježíši Kristu. Potřebujete mít stejnou lásku. Nic nedělat ze soupeření, ani z ješitnosti. A ta otázka primárně pro tebe, předtím, než se budeš ptát ostatních ve svém sboru. Pro tebe. Máš stejné smýšlení? Děláš věci ze soupeření, děláš věci ze šitnosti, anebo je děláš s tou myslí Kristovou? Pokládáš ostatní za přednější než sebe? Věnuješ pozornost jen vlastním zájmům? A všimněte si, že není nic špatného na to věnovat pozornost svým zájmům. Písmo nám říká, nevěnujte pozornost každý jen vlastním zájmům, nýbrž každý i zájmům těch druhých. Je v pořádku, když věnuju pozornost mým zájmům. Potřebuju si odpočinout, potřebuju načerpat, potřebuju pozbudit. Ale ne pouze mým zájmům, ale i zájmům ostatních. Jako Kristus, to je to smýšlení, které bylo v Kristu. Děláš to? Proč je to důležité? Protože církev je stvořená jako tělo. Z mnoha údy a ty údy si pomáhají, ty údy si slouží navzájem. A pokud sbor církev nemá být zničena, potom ty údy si potřebují sloužit navzájem. Pokud seš údem, pokud si plícemi v těle a pleskáš sebou někde na chodníku a nejsi v těle Kristově, tak to není dobré pro tebe jako pro plíce a není to dobré ani pro to tělo, protože tělo bez plíc, bez plicí
je mrtvé tělo, je zraněné tělo a plíce bez těla jsou nefunkční a dlouho nevydrží. A pokud si srdcem, pokud si játrami, pokud si ledvinami, pokud si čímkoliv jiným v tom těle a myslíš jenom na sebe, až jsi někde odloučen a jde ti jenom o ty tvé zájmy, tak to není dobré pro tebe a není to dobré pro tělo. Je to dobré pro to, aby si zničil svůj sbor, je to dobré pro to, aby si zničil primárně sebe, ale není to dobré pro Kristovu církev, která se zjevuje v tom místním společenství. Jsi ochoten odpustit. Jsi tím, kolem koho se ve sboru a církvi musí všechno točit a pokud to tak není, tak jsi skončil? Jde ti jen o vlastní zájmy nebo máš na mysli i dobro ostatních? Já si dovolím zmínit ještě tři věci v rychlosti. Děkuju za vaši trpělivost. A ta další věc, která tady byla zmíněna, myslím, že jsme na ní měli seminář, je zborová kázeň. Jeden z dalších osvědčených způsobů, jak zničit svůj zbor, je naprosto se vykašlat na konfrontaci hříchu, je naprosto zamítnout to, co Boží slovo učí v Matoušovi v 18. kapitole a nemít co dočinění se zborovou kázní. Pokud ale miluješ bratry a sestry, kteří jsou ve tvém společenství, potom nemůžeš jinak, než je konfrontovat v lásce, v jejich hříchu. Pokud miluješ Krista a jeho církev, která má být svatá, potom nemůžeš jinak, než přijít a v lásce napomenout svého bratra nebo sestru. To je, o čem je zborová kázeň. Pán Ježíš nám nedává doporučení, ale dává nám příkaz a ten příkaz je zaznamenán v Matoušovi v 18. kapitole 15. verši. Jestliže tvůj bratr proti tobě zřeší, jdi a pokárej ho mezi čtyřma očima, poslechne-li tě, získal si svého bratra. Jestliže by však neposlechl, vezmi sebou ještě jednoho nebo dva, aby ústy dvou nebo tří svědků byl potvrzen každý výrok. Jestliže by je neposlechl, pověz to shromáždění a jestliže by neposlechl ani shromáždění a děti jako pohan a celník a bratři a sestry. Já jsem přesvědčen o tom, že zborová kázeň s těmi čtyřmi kroky, které jsou tam, jeden na jednoho, a spolu se svědky vzít to před shromáždění a dokonce i ten poslední krok toho vyloučení ze společenství jsou projevem lásky. Zborová kázeň není o tom, našli jsme hříšníka, konečně na něj můžeme ukázat prstem. Pojďte, bratři, potřebuju svědky, aby jsme si všichni na něj mohli ukázat a už se nemůžu dočkat. Já opravdu doufám, že nebude činit pokání, protože když nebude činit pokání, tak ho vememe před zbor, vememe ho před církev a všichni společně si budeme moct říct, ty jsi hříšník, my jsme ti svatí. A já doufám, že ani v tenhle ten moment se nebudeš kát a nebudeš činit pokání, protože se nemůžeme dočkat toho, až tě vyhodíme z našeho sboru. To není, o čem je zborová kázeň, že? Zborová kázeň, to, co máme v Matouši 18. kapitole, od prvního do posledního kroku je o lásce. Miluješ-li ho, tak ho napomeň v jeho hříchu. A ukaž mu, jak závažný ten hřích je tím, že vemeš další svědky. Ukaž mu, jak závažný ten hřích je, že ho nenecháš, aby pokračoval v tom hříchu, ale že to vemeš před zbor. Proč? Aby jsme se společně modlili, aby jsme tě společně napomínali, aby jsme za tebe společně navrátili. Proč? Protože tě milujeme a chceme, aby si šel po té cestě kříže, aby si šel po té cestě Krista, ne aby si šel po té cestě hříchu. To je, jak moc tě milujeme. Je nám jedno, že nás nebudeš mít rád, je nám jedno, že nám nebudeš volat, je nám jedno, že nás možná budeš pomluvat. My tě milujeme, my ti řekneme pravdu v lásce, my tě budeme konfrontovat se tvým hříchem a to tak daleko, že tě možná budeme muset vyloučit z našeho společenství. Proč? Aby jsi si uvědomil, že tě milujeme, aby jsi si uvědomil tu závažnost toho hříchu, protože je daleko lepší pro tebe být vyloučen z místního společenství a činit pokání, natlouct si ústa a být navrácen ke Kristu, než být od něj odloučen na věky. Protože tvé zpupné a zatvrzelé srdce bude dokazovat, že jsi v něj možná nikdy nevěřil. Protože jsi věděl, co je za problém a věděl jsi, co říká Boží slovo, ale nikdy jsi podle toho nežil. A ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebes. Dobrý strom nenese špatné ovoce, špatný strom nenese dobré ovoce. Ta další věc, kterou jsem chtěl zmínit, já vám dám jenom ten verš, už tady zazněl, ale a být napojen na Krista. Jan 15:4. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratoles nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstává-li v révě, tak ani vy,
jestliže nebudete zůstávat ve mně. Já jsem ta vinná réva, vy jste ratolesti, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Jestliže někdo ve mně nezůstává, bude jako ta ratolest vyvržen ven, o tom jsme teď mluvili, a uskne, pak je shromažďují a házejí do ohně a hoří. Bratři a sestry, pokud chceš zničit sám sebe, pokud chceš zničit své místní společenství, nezůstávej v Kristu, nebuď napojen na Krista, neslyš, nenaslouchej Kristu skrze jeho slovo, nerozmluvej s ním na modlitbách, odřízni se od něj, odpoj se od toho života, který je v Kristu. Neber svou sílu z Krista, buď od něj odříznut, protože to je garance toho, že bude zničen ty a že tvé společenství bude možná zničeno, pokud je to způsob, jakým povedete to společenství, pokud je to způsob, jakým budete v tom společenství žít. Zbor a křesťan, který je pouze zaměřen na nějaký program, na nějaký rituál, zbor a křesťan, který pouze dělá to, co by měl dělat, říká to, co by měl říkat, zbor a křesťan, který má vnější formu zbožnosti, ale není napojen na Krista, není napojen na ten jeho život, není napojen na tu jeho sílu, je mrtvý, je umírající. A k tomu, abys nezničil svůj zbor, k tomu, abys neničil sebe, potřebuješ být napojen na Krista, potřebuješ v něm zůstávat. Jak? Slyšet od něj, být cítěn jeho slovem, modlit se k němu, rozmlouvat s ním. To je, jak slyšíme od Pána Boha. Ne tím, že jdeme do lesa a máme nějakou transcendentní zkušenost a zjevil se nám anděl a Pán Ježíš ke mně promlouval a říkal nám věci, které nejsou ani vzdálené, přiblížené Božímu slovu, neviděli Boží slovo ani z vlaku, z dálky. Ale tím, že čteme a studujeme Boží slovo a jeden bratr kazatel zmínil, chceš-li slyšet Boha mluvit hlasitě, nahlas, tak čti Boží slovo nahlas. To je, jak slyšíš Boha nahlas. Modli se k němu, rozmluvej s ním. A modlitba je tou poslední věcí, kterou já zakončím, protože ta je s ním spojena. Pokud zůstáváme v něm a on zůstává v nás, tak od něj slyšíme a mluvíme s ním, jsme napojeni na něj, podřizujeme se mu. A modlitba je tou poslední věcí, kterou my zakončíme. Pokud chceš zničit svůj sbor, potom se v žádném případě nemodli. Potom v žádném případě neklaď důraz na modlitby ve svém společenství, neveď lidi k modlitbám. Vykašlete se na modlitby úplně celkově. Možná u jídla, Bože, děkujeme za tohle jídlo, děkujeme za to, že špagety nejsou připálené, aby se neřeklo, že se nemodlíte. Pokud chce zničit sebe, pokud chce zničit vaše společenství, tak se nemodlete. Boží slovo nám říká v kontrastu s tím, co jsem právě řekl, následující věci. 1. Timoteovi 2.8. Chci tedy, aby se muži modlili na každém místě. Pozvedejte svaté ruce bez hněvu a sváru. 1. Tesalonickým 1.10. Ve dne v noci převelice prosíme, převelice se modlíme, abychom vás mohli spatřit a doplnit nedostatky vaší víry. 1. Tesalonickým 5.17. Neustále se modlite, ve všem vzdávejte díky, neboť toto je pro vás Boží vůle v Kristu Ježíši. Římanům 12.12. V naději se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbě vytrvali. A my bychom mohli citovat neskutečné množství pasáží z Nového zákona, které mluví o modlitbě. A mohli bychom rozebírat, jak se modlil Pavel, jak se modlil Ježíš, jak se modlili ostatní svatí. Jestli chceš zničit svůj sbor, nemodli se. Jestli chceš zničit sebe, nemodli se. Jestli chceš zachovat jednotu společenství, jestli chceš zachovat zdraví toho společenství, zdraví církve, potom se musíš modlit. Sbor, který se nemodlí, je mrtvým sborem. Proč? Protože naprosto jasně ukazuje, že se nespoléhá na Boha, ale že se spoléhá na něj. A to je ta poslední věc, kterou vám chci říct. Víte, co vyjadřujete tím, když se nemodlíte? Člověk, který se nemodlí, vydává hlasité svědectví o tom, že se spoléhá ve všem na sebe, ne na Hospodina. Bože, my to zvládneme bez tebe, by tě nemusíme prosit. Bože, my to zvládneme bez tebe svým vlastním způsobem, svou vlastní cestou, svým vlastním programem. My se nepotřebujeme modlit za nás, za náš růst, za naši jednotu, za lidi, kteří jsou venku. My jsme v pohodě. Bože, můžeš si dát nohy na stůl, můžeš odpočívat, my jsme v suchu. Bratři a sestry, je to pokořující a je to usvědčující. Za cokoliv se v našem životě nemodlíme, Bohu ukazujeme a hlásáme jasnou zprávu o tom, že to zvládneme bez Boha.
Spoléháme se na svou vlastní sílu a ne na Hospodina. A tak se potřebuješ modlit. Nejít jenom za bratrami a sestrami ve tvém společenství a říct, běž se modlit, kde se málo modlíš. Ale začít u sebe, vyjmout ten trám z našeho oka a teprve potom mít a vyndat třísku z očí někoho jiného.